Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Je trochu drzá, je osobitá a je vtipná. Taky je úspěšná, protože za svoji poslední knihu svatebních historek dostala Magnésii literu. S Lucií Macháčkovou jsem se setkal přímo v Luxoru na Václavském náměstí, abychom se pobavili o tom, jaká pravidla má humor, jak se připravuje stand-up komik a taky, co na její lehce drzé a sexistické vtipy říkají v rodné vesnici Čejč. Lucie Macháčková poprvé a naposled. To není nic proti vám. Z nich memoáry. No tak jdeme na to rovnou. Toto nejsou memoáry. No to nejsou memoáry. Ne, ne, ne. Vaše vůbec. Ani nikoho jiného. Memoáry určitě jako ne. Memoár to je nějaký životopisné vzpomínání o tom, jak to bylo. Ne, a tohle ne. To není ono. Svatební historky, aneb jak jsem se nevdala. To ne, jsou ne. Historky. To jsou prostě historky. Vymyšlený. To ne. Memoáry to nejsou, protože když si řeknu, že by to byly memoáry, tak bych si myslela, že to bude dost pravda slovo od slova. Uh-huh. Když to za každou, já používám historky ve smyslu příběhy, povídky, vyprávění a za každou tím historkou je nějaký kus pravdy a já s tou pravdou pracuju spíše ve formu jako inspirace. Takže některé ty historky jsou hodně pravdivé, že třeba jsou víceméně tak, jak se to stalo, se změnou nějakých jako reálí, aby to nebylo trapné, aby se tam lidi nepoznávali. Ale někde je ta pravda fakt jenom jako inspirací. Jo. Třeba máte jeden výstup, stand-up komička, samozřejmě diváci vědí, to není o čem mluvit. Máte jeden výstup, který se jmenuje Sama na líbánkách, nebo tak nějak, že se vám stalo, že jste přijela na hotel, kde byly samý páry, které byly na líbánkách, tak to je vymyšlený. No to není vymyšlený. Jo, jasně. No to je právě na tom to dobrý, protože oni všichni jako chápou že asi, že něco je pravda, něco ne, ale každý si to typuje jako, jako v obráceně. A vy úplně všem říkáte, ne, zrovna tohle je pravda. Zrovna tyhle ty líbánky pravda jsou, protože to jsem byla v Thajsku, bylo asi z roce 2019 a já jsem nějak chtěla jet na dovolenou, měla jsem čas, měla jsem peníze, neměla jsem partnera, jako vždycky. Nebo jako často, a nikdo nějak nebyl, že by se mnou jako jel, tak jsem se jako vydala sama a bydlela jsem prostě, bylo to skvělý teda, doporučuji jet sám na dovolenou. A bydlela jsem jako různě a právě v rámci těch svých jako cest po tom Thajsku se to jsem ocitla právě v tom líbankovým jakoby resortu. No. A to už je strašně moc let zpátky, ale právě mě to inspirovalo k tomu stand-upu a vlastně i k té povídce, která je myslím, že v historkách z Tinderu napsaná. Jo, já jsem takhle jednou a to mě inspirovalo k tomu, abych se za to tehdy styděl a teď tam učiním velký oznámení. Já jsem takhle jednou hodně šetřil na bydlení v Amsterdamu a pak jsem zjistil, že ten pokoj, který jsem si pronajal, obvykle nebývá na déle než na několik hodin, natož na 3 noci. A že se očekávalo, že budu investovat i do dalšího servisu, který tam ostatním poskytovali. A já jsem tam skutečně tehdy přijel pracovat a skutečně první den to bylo takový, že když jsem točil v muzeu a když se mě zeptali, kam, jako, kde spím, a já jsem oznámil to místo, tak se na sebe všichni tak velmi významně podívali a já jsem si řekl, jako, jsem dobře vybral. Jasně. Tady vědí, dobrá adresa. Kdo přijel, přesně. A pak když jsem tam, přes den to bylo všechno zabedněný, zavřený a večer jsem přišel, otevřeli se okénice a tam byli sami nahatý ženský, různě se ukazovali. A já holky vybalili krám. Nevěřitě koukal na to číslo, kam mám vstoupit. Vyšel jsem do prvního patra a litoval jsem, že jsem si nevzal špunty do uší, protože z logických důvodů. To nebylo snadné tam usnout. Jakože, jo. Vy se zrovna třeba v té historce o těch líbánkách jako nebojíte ani žádných různých jako tělesných sexuálních technik a podobně, to tak jako tam říkáte. A vy jste z malé vesnice Čejč, jestli se nepletu. Nedělá to tam nic? Že třeba byste přijela do Čejče za příbuznýma a teď najednou někdo Lucko, co jsi zase dělala? Nebo jestli to nevyvolává nějaké odezvy nebo něco? Ne, to vůbec. Maminka, babička říká, už to neříkej.
tady po vesnici se o tom mluví. Moje, tak jako, myslím si, že ty reakce, protože já si myslím, že celá moje stand-upová kariéra je v podstatě PR kampaň na Čejč, protože já to tam hodně. A občas za mnou někdo třeba přijde po vystoupení a řekne, já jsem si to googlil a to fakt jako existuje. Jo. A já říkám, existuje. Já to tam znám dokonce, já jsem v Čejči. Jo. Tak byla to, ne, že vinařská obec vedle Čejkovic, které jsou teda známější, protože jsou tam ty teplářské sklepy. Ale já mám skvělou rodinu, která teda na to, že oni nemají nic společného s nějakým uměním nebo showbiznesem nebo s čímkoliv, tak tady eskapády svojí nezdárné dcery berou, jako, že mi hrozně jako fanděj a když třeba vystupuju v Brně, tak občas přijedu na moje vystoupení a tam to jakože, a já tam říkám jako ty vtipy, občas třeba jo. I ostřejší a táta, moje dcera. Jo, takže to máme to v klidu. Jo, jo. Já když ve své knižce napíšu něco lehtivého, tak moje maminka to tam nemá. Není to. Jo. Ona chtěla, abych ze mě byl diplomat, mm-hmm. A tak si vybírá z mých knih pasáže, které s tím alespoň trošku jako korelují. Ano, ano. A ty pasáže, které s tím nekorelují, ona v těch knihách nemá. Jasně, to je dobrý. To je taky jako zajímavý. Víš, tady to je, že tady bys mohl být ten diplomat. No a jako to je krásná pasáž, jak jsi tam psal to a to. A říkám, četla jsi to fakt celý? Ano, ano, samozřejmě. I tam tu pasáž taky. A změní, takže u vás to je normálně jako přijímaný. Tak nespouští se to naopak, že třeba, já nevím, v Čejči někdo přijde ze zadu a řekne, nemohla bys mě poradit, nebo že by naopak člověk si říkal, že ty zkušenosti, když tam jsou takovýhle jako kniha historik ze svadeb, že si ten člověk řekne, ta zažila všecko. Ale já si teda nemyslím, že tam jsou nějaký jako úplně zážitky, které by mi dávaly tohleto jako erudici. No z hlediska zkušeností si myslím, že jo. V tom Amsterdamu jste asi jako víc nakoukal. Toliko nakoukal. Vracím se zpátky, tam z té dějové větve, tady k této dějové větvi. Mně přijde, že tady je nahoru docela jako rozsáhlé množství rad, jak předejít různým karambolům, případně jak rozeznat, že teď už jsme ve slepé uličce a skončí to prostě nezadržitelně nějakým dalším příběhem, který bude stát za to, aby se vyprávěl ostatním. To asi jo, ale já jsem vždycky takovej jako pozorovatel a že ráda jako vnímám ty příběhy. Ono samozřejmě ne všechno se stalo mně a já to tam přiznávám, jo. Že v těch povídkách vystupuju já, v některých jsem v podstatě jenom jako vypravěč a vyprávím o někom jiným. A já, jak jsem ta stand-up komička, tak já právě na svatbách vystupuju. Zrovna teďka v sobotu jsem měla výstup na jedný jako svatbě. Takže člověk se přimotá na svatby, na který by si normálně jako nedostal, jako do úplně jiných sociálních kruhů, do úplně jiný lidi. A je to krásný, je to vlastně takový jako jednodenní jako výlet do nějakého jiného světa, respektive někdy občas do dvou světů, které se v tu chvíli jako protínají. A sami ještě neví, jestli sami to je dobře, neví. Co s tím. Jako? Právě, to právě narážím. Koukají ti příbuzní na sebe navzájem, fakt si berou tam toho. Na jednu historku právě ze svatební historie, která se jmenuje Ruská vejce po Skotsku. To byla legendární svatba. To bylo v Praze a brala se holka ruská, kluk Scott. Potkali se na Tinderu v Praze. Velmi rychle se jako rozhodli, že se jako vezmou. A teďka ta svatba byla v Praze. A teďka se tam jako slítly ty dvě jako rodiny z toho Ruska a Skotska. A teďka ti Rusové neuměli anglicky. Skotové, ty byli rádi, že vůbec mluví anglicky. A Rusky samozřejmě jako ne. A teďka se tam ty svatby jako nikdo nerozuměl. Ale nejenom jako jazykově, ale jako nikdo nesouhlasil s tou svatbou. Tak jsme se zhodli. Všichni měli pocit, že tohle je nejhorší nápad všech dob. A to byla jiná věc, na který se teda jako zhodli, no, ale všechny potom zblížila vodka. A pak už to bylo dobrý. Protože si mají Rusové a Skoti něco společného, tak je to ta jedna afinita věc. Afinita ke konzumaci lihovin. Ano. Jo. Ještě třetí věc, co si říkám, že se vám musí stávat, že vás někdo potká a říká, je, řekni nějakou zase historku. A si říkáte, ne, já už nechci. Ano. A máte nějakou univerzální, kterou vždycky jako ucedíte, že jako tam mě bolí nejmíň, ať mám klid? Nebo... Ne, to já ze zásady jako nedělám, protože mě to jako to je, jako já nejsem jukebox. Takže i když jenom říkám, neřeknu. Neříkám, nebo takhle rozhodně, nebo občas se mi stane, že třeba ani na historku, ale řekne jako, tak řekni nějaký vtip.
A to já opravdu bych se možná radši střihla do nohy. Nebo že byste měla nějaký fakt úplně blbej. A že byste řekla, aby všichni říkali, že já s tou Macháčkovou potkal, to je úplně strašný. To říká vtipy, úplně to nefunguje. Že byste jako schválně tam poslala něco jako proti. To bych mohla, ale nedělám to. Jako říkám, že to nedělám, jako já nevím, když jde kožní lékař po ulici, tak taky ho random lidi nezastavují a neříkají, mám tady takovou vyrážku. To se mýlíte. Já mám několik kamarádů lékařů. Gynekolog, očas, zubař. Gynekolog taky? Jo, no počkejte. Na ulici? Moment, já jsem kdysi točil populárně naučný seriál o umělém oplodnění, který se vysílal asi v 8 zemích tady po Evropě. Aha. A mně se stávalo, že za mnou chodili ženy. Efekt, jak se jmenoval, Chudík ho hrál v Doktor Sova. Ano. Tak mně se stávalo, že za mnou přišla fakt dáma, kterou jsem v životě neviděl. A říkala mi, pane Horký, mě tady takhle v podbříšku bolívá. A říkal, prosím vás, já vám strašně dám kontakty na doktory, ale vůbec se mě neptejte, co to znamená, já to netuším. Takže to se děje. Dobře, to se naopak děje. Takže kdybyste mohla, tak lékaři přispějou radou. To je asi efekt Sova. No a právě, ale že, ne, že byste právě mohla jako šířit ten smích, že byste vždycky měla tu jednu, dvě, tři historky nachystaný, abyste tak jako potěšila. Já šířím smích hrozně ráda na stand-up shows anebo ve svých knížkách, ale tady takový to řekně vtip, tak to mě je to vlastně jako nepříjemný. Já vlastně ráda s lidma popovídám jenom tak, ale když mi někdo řekne řekně vtip, tak řeknu hele, jako fakt sorry, tady opravdu jako nejsem jako automat. Dobrý. Koho máte ráda? Jaký humor máte ráda? Co se vám líbí? Já jsem velký milovník britského stand-upu. Opravdu až velký, až fanatický. To je z doby, kdy jste tam byla, že jo? Tam vůbec vás to vlastně poprvé dostalo, že jo? Je to tak. Tam jsem se vlastně vůbec dostala ke stand-upu, začala jsem to konzumovat a jednu dobu jsem opravdu jako lítala i třeba na víkend do Londýna, že jsem si tam třeba vodila nějaké svoje vystoupení, jsem si domluvila nějaký shows, plus jsem se tam třeba šla podívat do divadla. Angličtině Angličanům? Jo. Ty jo. Umíte britský humor tak dobře, že to Brity rozřechtá? Já jsem odbočil, pak se vrátíme, ale tohle mě úplně dostalo. Nechci znít arrogantně, že řeknu, že jo, ale já jako mluvím anglicky dobře a stand-up angličtině dělám a stand-up angličtině Angličanům v Anglii jsem dělala. Pro mě je to hlavně, ten Londýn je opravdu jako hlavní město stand-upu. A v momentě, kdy člověk má už za sebou třeba nějakou stand-upovou jakoby kariéru, tak napojit se třeba na nějaký lokální promotéry, bookery a napsat tam, hele, prosím tě, já jsem tady traveling comedian z Česka, nemůžu si tam jako hodit dneska 10 minut a jako neměla jsem nikdy problém si tam třeba nějaké ty vystoupení jako zařídit, no. A on jako řekl, taky zkusíme, 10 minut to tady, když tak si lidi dají panáka a pak je to dobrý, takže hele, a máš čas ještě zítra? A takhle se to začne řetězit? No, přesně tak. Samozřejmě, kdyby se tam člověk chtěl jako uchytit a reálně se tím jako živit, tak to už je jako jiná věc, protože právě takových lidí je tam spousta, protože tam je spousta možností, ale zároveň i spousta lidí, kteří se tam jako try to make it, kteří se tam snaží teda jako jít za tím jako štěstím, ale já jsem vlastně nikdy neměla jakoby tu ambici se přestěhovat do Londýna a stát se tam profesionální stand-up komičkou. Já v podstatě nemám ani ambici být profesionální stand-up komičkou tady. Sám to tak maličko přihodilo, že? Mě baví jako pestrost. Já ráda dělám jako jiné věci. Já vlastně mám ráda, že jsem tvůrčí člověk a ráda si jako ten svůj jako život sestavím z více jako projektů, který mají jako tento společný. Třeba ten humor je takovej společný jako jmenovatel více věcí, co dělám, ale nejsem a nikdy jsem nebyla opravdu jako jenom komička, která prostě jenom jezdí po těch kšeftech a v pondělí je tam, v úterý tam a do toho to by mě by to vlastně ani úplně jako nebavilo, no. Mě baví toho dělat vždycky víc. Jo. A my jsme, ta odbočka právě byla, že jsem se ptal, koho máte ráda, vy jste říkala, že ten britský humor. Ano, pardon. No, britský humor, nevím, jestli mám říkat nějaký jméno. Ne, ale myslel jsem třeba, jestli někoho z Čechů řeknete, ale sedí mě třeba tohle, nebo... Ne, já mám ráda hodně britský komiky, i občas nějaký americký, což třeba Eliza... To jsou vlastně jména, které se objevují i tady. Že ještě před 10 lety bylo nemyslitelné, že jsem jezdil maximálně třeba Dylan Moran anebo Jimmy Carr, ale teďka vlastně třeba na podzim bude v Praze vystupovat Catherine Ryan,
což je vynikající původem kanadská herečka a komička. Já překyvuju, kdo to je, ale říkám si, fixuj to, půjdeš na ní. Fixuj to, a ona je fakt jako fantastická. Je to skvělá komička a má tady jako vystoupení a je tady dost, a právě tím chci říct, že je tady vlastně dost lidí na to, kteří na ní přijdou, že se jim to asi vyplatí sem jako jezdit, takže je to skvělý, že už člověk nemusí jako lítat na ty svoje oblíbené komiky tam, ale že opravdu tu Prahu berou už vážně v rámci svých jako evropských turné, takže jo. To mě dělá velkou radost. Já vám to trošku teďka zahustím teda, takže z českých komiků vám vtipnej nepřipadne nikdo. Já takhle nepřemýšlím. Já je všechny beru jako své kolegy a my se vlastně všechny známe. A zeptáte se u někoho? Jo, ale není to tak, že bych se třeba cíleně šla na ně jako podívat jako na jejich jako představení. To doufám, že nikoho nechytí ze srdce. No k tomu právě jsem mýzl, že tam, to teďka trošku... Tam není asi jako nikdo... Je to jako jinak. My se potkáváme docela často třeba na natáčení Comedy Clubu, co vlastně točíme pravidelně pro Paramount Network, takže já tam, když tam jsem, tak poslouchám i jejich jako stand-upy a samozřejmě, že se u nich jako směju, jsou skvělí. Bezva. Ale není to tak, že bych měla třeba na český scéně oblíbenýho tohodle jednoho a tohodle ne, protože spíš beru jakoby kámoše. Jo, prima. Vy máte, poskytujete semináře, a máte i webinář, kde jako učíte veřejně vystupovat a učíte i jako jak dělat legraci. No, to byl takový kurz. To byl takový kurz, který jsem dala dohromady, to už je taky pár let a to je spíš jako více okrajová věc právě v tom nějakým spektru, kterému se jakoby věnuju. A my jsme to natočili pro Seduo jako takový online kurz. Já to občas i učím fyzicky. A je to v podstatě, já bych to přirovnala, zkrátka já jsem docela analytický člověk a věřím tomu, že to není o tom, jak se naučit dělat stand-up, ale jak se naučit vlastně vtipný copywriting, když to tak jako zhrnu. Jako jak se naučit třeba poentovat, glosovat, jak se naučit psát jako one-linery. Protože tohle je opravdu jako řemeslo. Na to jsou v podstatě třeba v angličtině i jako vyloženě příručky, jak to dělat, jak se naučit tu strukturu, jak se naučit ty postupy. A v momentě, kdy se v tom jako, kdy se tom jakoby zlepšíte, tak opravdu jste schopni vytrénovat ten mozek natolik, že vás ty spojení jakoby napadají rychleji. No. Takže já jsem to se snažila dát do nějakých jako strukturálních mantinelů a případné zájemce to jako učím. No. Ale nedělám to úplně často, není to úplně moje, jako, že bych se tomu věnovala nějak intenzivně. Výborný je, když člověk vidí, když se natáčí komedie. Hromada lidí si myslí, že to je jako sranda a furt se to dělá a není. Tam, že ty záběry, všechno. A teď se říká, a teďka to bude ta poenta, tak teď to natočíme. A ono se to natočí a ty záběry a jako až tím střihem to pak začne celý fungovat. A je to opravdu o tom, že to je řemeslo, má to postup, má to nějaký pravidla. Naprosto. A takhle podobně funguje i ten humor, ale hromada lidí tomu vůbec nevěří. Řekněte jedno, dvě pravidla, jenom něco, jako aby si člověk mohl říct, jo, aha, to je vlastně pravda. To vlastně tak, jako to tam je, to tam funguje. Úplně nejjednodušší věc, když se dělají třeba one-linery, což jsou ty krátké vtipy, kterým se říká one-liner, protože se většinou vejdou na jeden řádek. Tyhle ty vtipy se většinou píšou od konce. Jako ne, že vás to napadne a hledáte poentu, ale máte poentu a hledáte ten nejkratší a nejméně krkolomný způsob, jak se k němu dostat. To zní hrozně učeně, dám příklad. Třeba napsal jsem knížku o hubnutí. Prodává se dobře, protože je napsaná tučně. Ten základ, jak to napíšete, je, že máte slovo tučně, což je slovo dvojznačné. Jakmile někde vidíte slovo dvojznačné, tak tam je potenciál pro humor, protože můžete najít, tady je významy A, významy B a vy hledáte situaci, ve které se tyhle ty dvě množiny protnou. Tučně může být bold písmo, tučné písmo, ale tučné jídlo. Jo, to je prostě dvojznačno toho slova. A kniha o hubnutí, která je psaná tučně, v tom případě je takovým trichtýřem, které prostě spojuje tyhle ty dva významy. Takže v momentě, kdy jako já vidím slovo dvojznačné, tak už vím, že tady je nějaký potenciál vytvořit vtip. Jestli je dobrý nebo špatný, chytrý nebo blbej, to je jako jiná věc. Ale jste schopni ho takhle prostě jako vysolit. To je dobrý, děkuju. No, to jsem chtěla, to si myslím, že teďka x lidí si řekne, no jo,
A já jsem se tam tehdy zechtal jako Pako a on to měl vymyšlený dopředu. Já jsem mu na to skočil. A to je druhá věc. Já vždycky říkám, když se směju, tak přece není důležitý, jestli to ten člověk takhle chystal nebo ne. Je hezký, že to vyvolá ten smích a že to zafunguje. No, no. Tak ono, já myslím, že je málo komiků, kteří opravdu jako jedou nějak čistou improvizaci, respektive nevím úplně vlastně o nikom. To je jedna věc, kterou nevěřím žádnému stand-up komikovi, když říká, hele, já nevím, já tam prostě vylezu před ty lidi a ono se mi to sepne. Ne, to říkám, kecaj. Že jo, to je úplně, kecaj. Nevěřím tomu kecaj. Vůbec. Lhali vám. Ano, já si to myslím taky, ale lžou občas do rozhovoru a do nějakých vystoupení. Několikrát jsem to četl nebo slyšel, říkal jsem si, nevěřím ti ani slovo. Ne, to já si myslím, že to jako já v té backstage tam sedím a vidím, jak se tam všichni drtějí. Jako, zvláště, jasně, já třeba také jako improvizuju. Zvlášť třeba, když se člověk baví, že třeba se baví jako s publikem a teďka se něco stane, anebo třeba já se třeba často ptám, lidi tam, když je třeba jako lidi v páru, tak já se jich často ptám třeba, kde jste se seznámili? A nebo tak jaká je vaše rada, jak vydržet třeba, jak se dlouho, třeba 15 let, jaká je vaše rada, jak přežít 15 let? A oni něco řeknou a vy na to nějak reagujete a vzniká tam nějaká situace a to je samozřejmě něco, co je jasný, že jako připravený jako není, ale na tom se nedá úplně vystavět jako skvělej stand-up. To je prostě něco, čemu se říká jako crowdwork, což znamená v překladu práce s davem. To je to, že vlastně to dělá hlavně jako moderátor na těch shows, že jako trošku jako ty lidi jako dostane do varu tím, že si s ním jako povídá, dá nějaký vtipky, odkud jste, on řekne něco, uděláte nějaký vtipky o tom, že je to díra, jdete se dál. Ale je to spíše prostě nějaká práce s publikem, než jako opravdu to řemeslo toho stand-upu. No. Nestává se vám někdy, že před váma chlapi mají trému říkat nebo pokoušet se být vtipní? Že se s někým potkáte a ten bude začne být takový trochu tuhej? Protože když by to tak bylo, to by bylo skvělé. Ne, je to naopak. Co ne, je to právě jako naopak. No, začnou si myslet, že jsou vtipní. No, nebo a to není jenom jako. Nebo začneme, já si jako třeba taky tady. Že se naopak snaží hrozně tlačit na pilu a hrozně se snaží prostě převtipnit a ukázat, že teda jsou taky vtipní. A já to nemám ráda. Já mám ráda, když se říkám, hele, můžeme se úplně normálně jako bavit, můžeme se úplně normálně povídat. A tohle je výborný. Jako vůbec to nemusí být vtipný. Ani z mé strany, ani z tvé strany. Úplně normálně. Jedna moje kamarádka je velmi úspěšná mezinárodní modelka, slavná, a ona mi říkala jednu takovou krásnou větu, že i chlapi vždycky chtějí balit, že mají pocit, že jako když ji potkají, takže to mají aspoň zkusit. Ona má větu, hele, buď v klidu, nemusíš mě balit. A to je přesně o bošku, nemusíš se pokoušet být vtipný. Buď úplně free, jako stačí, že se vidíme a můžeme si jen normálně popovídat. Já se snažím být vtipná na pódiu, ale když se s někým bavím, jako třeba tady s váma, tak jako primárně se nesnažím být jako vtipná, nebo mně by to přišlo docela takový jako neautentický. A asi k tomu úplně necílíme, navíc jsme se před chvilkou uviděli poprvé v životě, takže by nám to najednou, to je veliký, a to by bylo nečekaný, to je pravda. Hle, když se mi podaří vtipná, tak samozřejmě mám se sebe dobrý pocit, ale úplně, ale to si myslím, úplně na to jako netlačím. Jako netlačím, každý normální člověk, jako povedl se for, tak je to fajn, ale povedl. Já se vám k čemu přiznám. Já mám dvě dcery. Víte, co u nás doma zavedli za terminus technicus? Tátovi samovtipy. Tátovi samovtipy. Mm. A je to úplně hrozný. To třeba mě poradí, co s tím mám dělat. Fakt, ale jste ženská. Určitě, jak si máte tátu, nebo jste měla tátu minimálně, ale myslím, že máte ve zdraví, to je skvělý. A rozumíte humoru. Ty naše holky něco dělají, mně to fakt přijde vtipný, to, co jim řeknu. Ještě ve chvíli, kdy to říkám, si říkám, ne, buď ticha. Vypadne to ze mě, je hrobový ticho a holky řeknou, ten se ti poved, tati, to je tvůj další. A jdeme jako dál, pomozte mi, co mám dělat. Může vás hřát vědomí, že v tom nejste sám. Já jsem si nějak srovnaný, že jako, protože hlavně oni se sebou furt dál baví, tak to je dobrý. Angličtina dokonce na to má terminus technicus a to se říká dead jokes. Dead jokes, dead jokes, no. Což neznamená, že jsou jako dead, jako že jsou mrtví, ale že to uzavřou, ale že jsou jako, že jsou že je říkají tátové. Na to jsem dobrý, fakt. Takže to jsou, ale já je mám třeba ráda. Já mám to píš jako hrozně ráda. Můžu jako vám někdy blbý, nějaký můžete, napsat můžete, a můžete. Napíšete mi, že se poved. No klidně. Je, to budu rád. Já mám hrozně. Ten je fakt blbej, ten se povedl. Pardon, já jsem omlouvám. Já mám totiž tady tyhle ty blbý jako vtipy strašně jako ráda, ale hrozně. A já teďka pracuji jako nový knížce a já jsem tam vyhradila jednu celou, jako, že tam je nějaká kapitola, kde píšu o, jako
o přípravě na rande a o kosmetice a make-upu. A pak jsem tam vyhledala celou stránku, kde píšu jako tady tyhle ty one-linery na téma kosmetiky. A schválně, já teda nevím, jestli to projde, jo, Helenu, ale, ale třeba, a úplně sama sebe trumfuju, který bude blbější. Jeden jsem si tady vzpomněla. No, no. A víte, jak se říká studentce lékařství, která se zajímá o make-up? Kosmedička. Ten je dobrý. Ale tohle, jako tohle ale beru. Takže, tohle je fajn. Takže, hele, laťka je na zemi, jo. Ne, ale to je super. Já jsem doufal, že se dožiju toho, že budu moct někomu říkat, jako v rámci vystoupení vtipy, mám lepší. Takže budeme tady sedět a říkat si vtipy, jo. OK. Víte, co říká, víte, co dělá depresivní humor? Uh-huh. Chce humřít. To je taky dobrý, ne? To je taky dobrý. A teď to je ten dead joke. A teď jako, no, jak dál jsou? No. To je blbý. Nenapadá vás něco? Ještě mám říct, já nevím, jaký... cokoliv, ať se z toho dostaneme pryč. Maria, čekat, já jsem jich včera napsala hrozně... Nebo něco chytrýho můžete říct, nějakou, chytrýho? Jako, že doložíme to, že si právě povídáme rozumně. Ještě jeden mám, takovej trošku. Víte, co má společné Adolf Hitler s... to víte, že to bude... Nevím. No, ale nebojte. Víte, co má společný Adolf Hitler s manikérkou? Ne. Zhodnou se, že nejjednodušší je Francie. Tam mě ale napadá více variant, teda, jako. Jo, tak tam... možná ještě, tak ještě dejte, no. Ne, mě napadá jako více variant, jak si vyložit to, co jste řekla, jako. No to je úplně dead joke, to je úplně mrtvý. Jakoby vtip je o tom, že Francie samozřejmě, zase, jako, zase tam více významů Francie země a Francie ve smyslu zkrátka pro francouzskou manikuru, no. Ano, ano, nebo jiné nějaké francouzské... věci. Samozřejmě je tady pod ten podcast jistě mi někdo napíše, že je to blbost, protože francouzská manikura není údajně nejjednodušší, ale to je jedno, jo, prostě pro účely tohohle vtipu. Ne, tak já se teď úplně jako odkopu a zhodím. Já se přiznám, že vůbec nevím, že existuje nějaká francouzská manikura. Mě napadlo rovnou to něco jiného francouzského. Jak se dělá francouzská manikura? Co to je? To je jako takhle, ne, že bych na tom někdy byla, jo. Ale to je taková ta základní bílá, no. Že máte ty bílý prostě nechty. Doufám, že to tak. Jo. Ne? Konečky. Přírodní barva, ano, bílej. Bílá přírodní, jo, přírodní barva a bílá čelka vpředu. Jo, no to jsem s tím myslela. Jo, tak. Tak teď jsem úplně jinde, já se rychle vrátím zpátky. Nejsem tady úplně kosmetický influencer, to jste asi pochopili. Úplně, to není Francie? No, to není Francie, to je Change. Knížka před tímhle se jmenovala Jak funguje Tinder, nebo Historky z Tinderu. Historky z Tinderu. Jak to funguje? Já jsem starý, já jsem to nezažil, Tinder. Telefon. Jasně. To ještě je nějaká apka, jasně, je to nějaká apka na mobilu. Je to aplikace, kde prostě koukáte na týpky a je to prostě na ženský. Já no, tak vy byste koukal teda na ženský, já koukám na chlapy. A je to v podstatě jak e-shop, jo, co se vám nelíbí, tak do koše, co se vám líbí, tak do košíku. Jo. A takhle si v košíku pak jako... No, ale a záleží, a jestli, no, a jestli ten dotyčnej, tak ten dotyčnej taky jako swipeuje, a když on jako dá swipeuje. Mě, dá mě, jo, díky, to chci. A já dám jemu, to chci, tak nás to jako propojí a dá najevo, hele, vy dva se jeden druhým líbíte. A pak už je jako na nás, jestli on mi napíše, já mu napíšu a jestli třeba společně... To swipeování přeroste v jinou společnou aktivitu. No, jestli třeba si napíšeme, navážeme konverzaci, půjdeme spolu třeba jako na rande atd. A o tom atd jste napsala celou knihu. A o tom atd už píšu další knihu. Jo, nebude pak někdy i nějaká kniha jako historky po té, co jsem se vdala? A jak si vás jako nepřijde humor? No takhle, to se první musí stát. Mm-hmm. Zatím tak nevypadá. Ne? Takže... A nechcete vy? Já? To je úplně irrelevantní. Ne, počkej, teďka úplně jako přepínám fakt do vážné debaty. Jaký by měl být chlap? No.
chytrej. Ne, počkej, já to nemyslím jako banální. Ne, fakt, já to nemyslím jako banální kesy. Hodně často ženský říkají, měl by být vtipný, měl by být veselý. Jsme se bavili o tom, že právě s váma to není úplně jednoduchý. Tak jako, jak vlastně, jako si řeknete, tenhle chlap se zase pokouší být vtipnej, ach jo. Tak jak to funguje? Ale já mám ráda vtipný jako chlapy. To je to naopak, to já mám moc ráda vtipný. Jako, já myslím, že, nebo já mám ráda chytrý chlapy, se kterýma si můžu o něčem jako vyprávět, jo, a jestli jsou jako vtipný nebo ne, to už, mě to je vlastně jako jedno, já si myslím, že každý je do jistý míry nějak jako vtipnej, ale třeba jsem chodila i jako s mužem, který jako nebyl úplně, že třeba ani neměl rád jako stand-up, pro mě to třeba jako není zase až tak jako důležitý, jo, ale chytrej ve smyslu, že sdílí nějaký třeba pohled na svět jako já a můžeme si o tom jako povídat, no. Vlastně nemám nějaký úplně jasný představy, jak by měl vypadat, co by měl dělat, jaký by měl být jako můj jako partner. Jo, to je dobrý, to se mě líbí, to je fajn. Že jako, když to funguje, tak prostě proč tomu nedát prostor a uvidíme, jak to skončí, nebo co bude. Co asi nepotřebuji. Já jsem to s tím humorem myslela spíš tak, že mě vlastně mrzí, když se s někým potkám a místo toho, aby jsme si třeba normálně povyprávěli, tak ten člověk se snaží jako hrozně tlačit na pilu a jasně, hrozně moc být vtipný. A to je prostě rozdíl, to se jako pozná. Jasně, to jako to neberu to, že to jako je jestli je nebo není vlastně jako vtipný, ale to, že jsme tady v nějaký křeči a teďka jako jak na to mám jako reagovat. Mně to vlastně přijde v tu chvíli jako neautentický, no. Jo. Sdílíte takový ten moderní dojem, jako že chlapi už přestávají být chlapi a ženský už taky neví, co si mají počnout s tím, že chlapi nejsou chlapi. Jo, rozumíte tomu jako ty změny těch genderových pozic a podobně? Proč se ptám? Ještě než vás nechám mluvit, že si říkám, to je dobrý, ta ženská těma svýma výstupama, tím myslím vás, fakt jako překračuje takový ty nepsaný meze, o čem mluví jakože ženský. Veřejně, mezi sebou asi úplně v pohodě. A říkám si, to se mi líbí, ale vlastně to taky trošku mění najednou tu pozici ženy a podobně. Tak jsem si říkal, jestli třeba i sama si taky neříkáte, že vlastně ten gender by se měl trošku posunout a že by prostě tam měla být i větší rovnoprávnost a svoboda. No tak já doufám, já bych ho posouvala ještě jako o hodně dál. No povídejte. Já bych posouvala. Já obecně jsem se jako dost věřím v rovnoprávnost jako tak nějak úplně ve všech jako stránkách a vlastně mě jako fascinuje, že furt je to jako téma, že pořád se o tom musíme nějak jako bavit a furt si utvrzovat, jestli jako jo nebo ne, a že věci, které bych třeba jako čekala, že v roce 2024 už budou jakože trošku jako vyřešený, tak evidentně jako nejsou, no, a pořád se prostě točíme kolem těch samých jako témat a samozřejmě člověk žije v nějaký jako bublině, takže to mám trošku jako jinak, ale já si teda jako nemám pocit, že bych ze své pozice prostě nějak něco posouvala, překračovala, ale není to tak, že bych si myslela, že je nějaký svět mužský a nějaký svět ženský. Já jsem žena a dělám nějaké věci z mužského světa a oni zase dělají nějaký. To, vlastně mě to přijde jako přemýšlení z roku prostě jako Anzweidrei. Jako, ale to je dobrý. Nevím. No. Protože vy těma svýma výstupama to vlastně jako reálně děláte. Já mám takový pocit, že vlastně mě xkrát, když poslouchám některé vaše historky nebo vaše výstupy, tak si říkám, to je vlastně zajímavý, že já se u toho třeba tak trošku jako zastydím, ale přitom řeknu, ale taky o tom přemýšlím, taky mě to tak napadne, taky si říkám, že si to tak holky řeknou, takže to je vlastně jasný, že o tom holky přemýšlí takhle stejně třeba jako já jako chlap a vlastně mě to přiblíží ženským a ženský ke mně. A že to vlastně přibližuje k sobě právě ty dva světy, které nejsou jiný teda. Takže to vlastně děláte s tím, jak se obracíte k veřejnosti a ke světu. To se děje. Tak to je pro mě jako zajímavá zpětná vazba, že to takhle jako vnímáte. Já to asi úplně takhle rozhodně nedělám jako nějak jako programově, ale... Konkrétně v tom příběhu, jak jste byla sama na Líbánkách třeba, no, tak tam říkáte, že jedna vám tam představovala, toto je můj jako nový manžel, a vy jste řekla, toto je můj šejk, a ona, že z toho byla trochu nesvá, vy jste řekla, aha, já jsem myslela, že máme tu hru, že si teď říkáme, co budeme mít obě dvě za nedlouho v puse. Jo. A to jsem si říkal, tyjo, to je jako hustá hláška.
A řekl jsem si to jako nevím, jestli jsem někdy slyšel ženskou, aby toto takhle poslala i před chlapama, ale vlastně je to fér, o tom ty holky musí mluvit stejně jako chlapy. A tohle to se mi tam jako spustilo všechno, taky bylo vidět a slyšet, že se smějí i ženský, i chlapy, takže to propojování se tam prostě děje. A že teda kromě toho, že se u toho člověk zasměje, tak to má vlastně i tady tuhletu propojovací funkci, úplně nezamýšlenou, prostě mimochodem odehranou, nebo mimochodem se udávající. Jo, a je to jako trošku ostrý, ale tak teďka to třeba tady zní víc ostře, ale ten stand-up se odehrává většinou třeba večer v nějakých jako klubových jako scénách a taky tyhle ty témata k tomu jako patří. A v angličtině je hezký taková hláška, která říká "Don't come to my kitchen if you can't send the heat." Mm-hmm. A já se toho prostě jako nebojím, jo. Já to tam jako pošlu myslím si, že o těch tématech třeba ostřejších můžu mluvit úplně stejně jako třeba můj mužčí jako protižce, akorát u mě se toho třeba více jako lidi podivují a říkají, a ona je taková malá a má ty blond vlasy, ježiš, a ona říká tyhle ty věci. No, a přitom hromadí si stejně tyhle ty věci říká, teď to je úplně normální, jako že to v té konverzaci zazní. Super, jste nebojácná, jste chytrá a jste svá, to je bezva, já vám držím palce, buďte dál. Vy byste mohl psát moje bio na Tinderu. Tak počkejte, to ještě nebudem končit. Jak se píše dobře bio na Tinder? Třeba tohle je docela fajn. Nebo jasná, chytrá a svá. Mm-hmm. A k tomu ta fotka s těma brejlema? Přesně. A nejsem Kazma. To musíme říct, proč máte ty brejle ještě? Já ty brejle nemám, já se za ně hrozně omlouvám, není to žádná pouza, normálně nemývám, ale mě dneska hrozně teče v oko a hrozně mě břeše a bolí a nevím, co s ním mám, tak jsem si dovolila. Jo, a to já musím fakt říct, že Lucie přišla a jedna z prvních věcí byla, nebudete se na mě zlobit, když se nechám ty brýle, mě fakt to oko hrozně bolí. Že vlastně neděláte hvězdu, ani neděláte bariéry, že prostě to je fakt zdravotní záležitost. Jo, to omlouvám se za to, normálně to nikdy jako nemám, ale dneska mi to docela pomohlo, tak za ně děkuju. Ať se brzo zahojí. Děkuju. To je pro dnešek na YouTube vše. Kdybyste chtěli rozhovor bez reklam, kdybyste chtěli kompletní přístup k mému archívu a ke všem rozhovorům a bonusům v plném znění, kdybyste chtěli také podpořit vznik rozhovorů a veškerého dalšího obsahu na Houseboatu Petra Horkého, tak pojďte na www.herohero.co/Petr Horký. Zkrátka pojďte na můj účet na Hero Hero. Tam jste pro mě moc důležití. Mějte se krásně. Ahoj. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.